a pánové, vítejte na Game Moodu, ty vole, jaký to je říct, ty vole, Lukine, víš co, řekni si to taky. Dámy a pánové, vítejte na Game Moodu, ty vole, to je úplně úžasný, ty vole, to je jako... Je to úžasný, no, bombička, každopádně vítáme vás tady, je 35. den naší 7 Days akce, 3 hodiny 6 sekund, vole, 7 sekund a za chvíli bude 8 sekund samozřejmě. A Lukin vám chtěl tady ukázat důležitou věc, kterou jsme tady postavili. Ukaž to, Lukine. Přesně tak, máme tady zahradu. No, prostě si to projdeme celkově. Prostě začneme asi prvně zahradou nebo tady tímhle s tím, že jo. Prostě začal jsem tady od minula, prostě my jsme trošičku si mákli, jo. Prostě řekl jako vám to úplně na rovinu. Dost. Já nevím, když jsme natáčeli poslední díl, kolika ten poslední díl je, jak nám ty vole screamerky úplně totálně prostě nás nasrali, velice nás naštvali. A to byla 33 nebo 32 den? Nevíš? To byla, no tak nějak myslím. Protože my jsme teď dva dny makali v kuse, vole, prostě, my jsme, vole, pracanti jak svět. My jsme jeli, ty vole, my jsme teďka natočili na kanál vlastně tu silvestrovskou epizodku u Ríši. Ano. Se vlastně určitě běžte podívat, nicméně teďka jsem to, ty vole, po tolika týdnech, ty vole, zapl, úplně jste si o to žádali, ty vole, tak to tady prostě budete mět, jo, každopádně. Máme tady novou zahrádku, která už tak trošičku produkuje, máme tady blueberry, máme tady corn, máme tady brambory, máme už tady to zraje, juky. Už to zraje, Luky, ne? Přesně tak, ty vole, to je úplně úžasné, ty vole. Tady máme houby. Ríša prostě chtěl tady si něco zasadit pro sebe, tak jsem mu tady zasadil houby. Houbičky, děkuju. Nicméně pojďme Ríšo asi ukázat to nejdůležitější. Jak si můžete všimnout, tak tady okolo celé naší báze je příkop, který jsme makali ve dne v noci, screamerky na nás útočili, ty ve prostě nám ukazovali ty ve rodidla prostě a my jsme ty ve říkali, my se prostě nedáme. Kamo, rodidla nám ukazovali? Přesně tak, přesně tak. Ale já jsem do toho videa, já nevím, jestli jste si jako to všimli, kdo to neviděl, koukněte se na to, ale já jsem do toho videa dával screamerku, kterou nakreslil, já nevím, jestli to byl nějaký jako člověk přímo od vývojářů. Já jsem to viděl, jasný. A jako musím ti říct, že kdyby ta screamerka vypadala takhle, tak se možná nechám vykousnout, ty vole. Měla to obrýsovaný, ano. Paráda, jinak tady tohle je náš důl, že jo, který prostě zatím jsem nějak teďka začal, ještě než Ríša se připojoval, asi 4 hodinky. No, tak byl to ne, problém, 4... ale byl to Lukasův problém hlavně, víte co, jako... Cože? Já mám dobrý internet, víš, co se... Jo. Mimochodem, něco vám ukážu, dámy a pánové. Jak si můžete povšimnout, tak moje postava dosáhla 70. levelu. Wow. Což znamená, že jsem si tady v posledním, tady tom stromě jsem si dal Hammer and Forge, co znamená... Steelworker, oh yeah. Tak no. V tom případě nelelkuj, příteli, a udělej mi i hned teďkon všechny nástroje ze steelu. Chci to, dělej. Ano, to by bylo velice parádní, Ríšo, ale my tady máme takový zásadní problém. Jaký? Podívej se do levé pece. Ano. A podívej se na spodní kolonku kleje. Jo, no tak víš co, hele, já to zařídím, já jsem kopáč, ty si to zatím připrav, vole, nákresy těch plánků, víš co, těch... Ty jsi takový kopáčník, ty vole, úplně lojzek, ty vole, kopáčov. Já vezmu motorku a zajedu někam do jiného biomu, protože tam to bude rychlejší než dobrá. Určitě, však musíme zajet. Nicméně, ještě bychom tady vlastně, já nevím, jestli Ríšo tady tuhle tu hordu už budeme přežívat tady. Jestli to chceš jakože normálně, jakože bychom tady fakt jako přežívali už tady v té betonové kostce. Ale Luke, ty vole, to za prvý to nechám na tobě, páč, vole, ty seš. Já chci tady už bydlet, já už tady chci bydlet. Aha, já jsem chtěl říct zrovna, že ne, ale tak dobrý, no, tak uděláme kompromis a budeme bydlet tak jako na straně, ne, tady. Ne, dívej se, já jsem dostal nápad, my ještě okay. Tady v tomhle tom díle bych chtěl začít skopáčovávat naproti ten břeh a začít dávat barbed wire, nebo jak se tomu nadává. No, jasně. Ano, barbed wire. A myslíš si, že to stihneme jako? Barbed wire a osázet třeba 3 nebo 4 jakože na zem. To stojí 15 ironu, není to zase tak moc drahý. No jasně, ale ptám se, myslíš, že to stihneme? No začíná nám teprve den, já si myslím, že jo. Jo, že si chtěli ještě jako, co vím, pro zásoby. A co vím, tak určitě budeme muset teda na tu noc teda ale připravit nějaký ty elektrický ploty nebo něco. No, buď elektrický ploty, nebo to osvítit tady. Nebo respektive no, možná od všeho trochu, no. Já no nevím. Tak dobře, fajn, každopádně plány jsou teda rozdaný, vole, dobře si to jako musím říct nasázat. Já jsem to řekl takzvaně trošičku jak za doby komunistické, ale... ano, já jsem spíš rozkázal, než jsem se zeptal, jak to budem dělat.
Já jsem zvyklý. Dobře si nám ale naložil jako po té dlouhé době, co jsme nic nedělali. Pohodice. Tak tak. Každopádně, Lukine, je tu 3:55 ráno. Mhm. Vem zásoby, nažer se, vole, nebo něco a musíme, vole, na ten klejový. Jasné, jasné, povalíme. Já jsem ještě tady divákům chtěl ukázat, máme tady trošičku rozstříděné truhly, máme tady levou truhlu na všechny vykopané suroviny, co najdem. Potom tady máme samozřejmě rýšovo hobby, neboli cement. A všechny prostě věci, tady máme klasickou truhlu na tady ty věci, co používám většinou já, na nějaké kraftění, jo, tady jsou tool die sety a tak. Potom tady jsou zbraně, aby jsme prostě, my jak nám tady chodili ty screamerky, my jsme to hledali v té truhle, my jsme byli úplně vyskýzli. Potom tady máme samozřejmě jídlo, není to nic moc, musel jsem zajet k obchodníkovi a něco prostě koupit. Mimochodem tady máme dvě míchačky, které neustále, když to tady nemíchá jedna míchačka, jak je to možné? No, já jsem je nechal odpočinout, chceš ten motor zavařit nebo co? Dobře. OK, já nasedám teda na motoráka a půjdem. Vem benzín, když tak, vem benzín, Lukáš, musíš vzít benzín. Dobře, já teda vemu benzíňáka. Jo, a neukázal si naší cestu, ty vole. Pojďte si jo, Ríša, cestu, Ríša, ty Ríša, ty vole, ještě vlastně udělal cestu. To je moje práce, ty vole. Já vemu 542 benzínu, to je tak dvě nádrže, to bude stačit. To bude stačit. My jsme měli hrozně blbou přístupovou cestu tady, len k tomu samozřejmě nemohli jsme skoro vyjet vůbec s těma motorkama, no tak se podívejte. Podívejte se na tu krásnou cestu. Musíme tady jet hodně pomalu. Hodně pomalu, protože vlastně oni tam mají asi dodělaný a my ničíme tu motorku a i ten vlastně beton, když přes to přejedeš jako prase. Ale tak zatím jako v pohodě, bude to pokračovat až nahoru samozřejmě. Báječná práce. Já se tady vidím, že už jsem to zničil asi, jak jsem, já jsem takový driver. Já jsem takový driver San Francisco. Musíš dát plný plyn, vole, a bacha. Mhm. Ty vole, kámo, najednou jsem slyšel, ty vole, zase ať ti neupadne přední kolo. Víš, že jediný já to tady umím opravovat, tady ty věci. Jo, mám si trošku problém, no, potom bych podal. Každopádně parádní příjezdovka, ty vole, připadám si, ty vole, ještě bys mohl udělat červenou. Červenou ji nemám, jako od krve, jo, nebo co? No, jako spíš červenou jako příjezdovou cestu, jakože prostě jdeš do prostě super vily, jo. Jo, ty chceš jako koberec tam, přesně, šedá je lepší, kam, šedá je lepší, no vůbec, no, jo, jako. To, ale šedou mají ultimátní, vole, jako inteligentní, co? Jo? Tak dobře. Dobře. A hlavně betonovou cestu, ty vole, to jako v poušti, ty vole, nenajdeš jenom jako, tak. Ne, asi, vole, kdo má betonovou cestu, ty vole? Jenom my jsme prostě dobrý, ty vole, takže jako, dejte nám palec, protože máme betonovou příjezdovku. Ano. No a my jedeme teda do toho biomu na nějakou tu hlínu, protože, nebo respektive ten klej. Já si tady rozeberu auto, jo. Rozeber si auto, já ti pokryju. Já mám chuť, ty vole, úplně víc rozebrat auto. Ale, vole, motel, tak to je úplně jináčí. Hotel, vole, od toho, od Pitbulla, vole, jak zpívá, vole. Jo? Mohl bys si to zaspívat, vole, znáš to, nebo to ne, já nechci, ale můžeš ty, já tě klidně jako nechám. Ty vole, jak to je, Vicky, hotel, motel, dál to neznám. Ty kokos, vole, kámo, ty jedeš, ty ve. Můžeš to tam dát samozřejmě, vole, ty kámo, to je vykopávka z roku 2000, ty vole, bych nekecal, kámo. Pak mi to pošleš, ty vole, já tady tohle to vůbec neznám podle toho, co jsi, já jsem ale ještě hluchý na jedno ucho, ty vole. Dvě, určitě to tam dávali, vole, ale ty jsi byl úplně někde jinde, vole. Jo, každopádně, dámy a pánové, já jsem měl zánět sluchovodu, tak říkajíc, a dostal jsem od doktorky kapky, určitě vám tady hodím fotku, co jsem jako dostal, a jmenuje se to Maxitrol. No mé, bez prdele, ty vole, kapky se jmenují Maxitrol, ty vole, já nevím, jako ta doktorka si asi ze mě dělala možná jako prdel, jo, ale ty vole, normálně... Já, ona poznala, že jsi prostě troll, jako, vole. A mimochodem, jo, Ríšo, jsou to oční kapky do uší. Jo, aha. Prosím tě, můžu se tě jenom tak zeptat? No. Já nechci nikoho urážet, nebo ona tak, asi jo, ty vole hulí korejský trávu, ty vole. Počkej, poslouchej, můžu se zeptat, šel jsi ke správnému doktorovi? No jasně, vole. Na oddělení, ty vole, na veterinu, vole, jsem opravdu nešel, vole, jako kámo. Já jenom, že jako si chtěl pomoct, vole, s ušima, vole, a jako ona ti dala oční kapky, ale tak pohodit se, asi prostě jako ví, jo, je to doktorka, ty musí vědět, jako. No, jako. Byla pěkně nepříjemná, ty vole, myslel jsem, že jí dám levej, ty vole, hák normálně na podbradek, ty vole. Jo, to znám, no. Dobrý den, kartičku máte? Říkám, ty vole, co jako, vole, mám kartičku, vole, a nech mě žít, ty vole. Ne, fakt, normálně, ona byla hrozně nepříjemná, ty vole, tam sestřička, ty vole, to bylo zrovna na Silvestra, ty vole, ten den,
No jo, tak na vlastně... své strany by jsem byl v práci, já tak jsem ještě víc nepříjemný. To jako jo, ty jo. Ale aj tak, jako, oni to měli tam, já jsem přišel asi půl hoďky před zavíračkou, ty jo. Dobrý den! Říkám, ty vole, co jako uklíní se, co nervy na mě, nebo normálně levej. Pak se nesmíš živit, Lukere, pak se nesmíš živit. Jo. Přijel si pozdě, kam. My jedeme a jakmile najdeme nějaký místo, kde budeme bránění, možná zajedeme ještě do starého. Kámo, já už jsem místo našel, ale ty si je pořád loudáš, ty. To je vřík, já jsem vlastně takový, ty. Kámo, já rozebírám tyhle auta, jako. Já jsem mechanik, O. Jo. Já jsem hrozně rád, ty vole, že zase hrajem, ty vole, protože, jako řeknu ti to úplně upřímně, Ríšo, chybělo mi to. Tobě to určitě taky chybělo. Jo, tak samozřejmě, prostě chybí to vzít lopatu do ruky, vole, vykopat, vole, za hodinu prostě strouhu, vole, 20 000 metrů na 20 000 metrů. V reálném životě bych to jako nezvládl, v podstatě. Jo, nezvládl? No, tak nezvládl. Tak ty máš asi, vole, ty jsi teda pěkně slabý. Já jsem, když jsi to viděl, vole, já jsem střízlíček, kámo, ty vole, já jsem, vole, reklama na hlad, kámo, ty vole, oproti tobě je prostě, ty jsi nařachanec, vole, jako. No, já jsem nařachanec, ty vole, tukama, ale. Kámo, nehlaď si tuto, ty vole, vole, zase, jo. Prostě, hele, klídek, vole, radši kopej, vole, a nemluv. Já kopu, neboj se nic, ty než sem dojdeš, tak já to mám vykopaný. Ty vole, vidíš, my jsme mohli vzít, my tam máme doma mapu. Bychom se mohli zastavit v příští epizodce, máme tam doma, kámo, zastav se. Určitě bychom mohli, utíká tě motorka, vole. Utíká, no, ona prostě vzala nohy na ramena, ty vole, hochu, tady tuhle tu věc jsem, ty vole, nikde nechápal. Jak jako může co? Někdo, kurva, vzít nohy na ramena, vole, když je to fyzicky, vole, nemožný, kdybych byl, vole, ohebná elastička, vole, z úžasňáků, tak si prostě nedám, vole, za hlavu nohy, vole. Kámo, vzít to na ramena, vole, nevím, no, tak můžem to vyzkoušet, můžem udělat animačku, jestli chceš, vole, až přijdeš příště. Jako, napište mi, jako, jak je to myšleno, nohy na ramena, ty vole, jako... Tož, vole, to je metafora, že jo, jako... Jako, já, vole, nejsem blbej, vole, jako, zase, já... Trošku si tak vypadal, teďko, jako... Kámo, ale kdo to vymyslel, tak musel být totální, vole, jako... Jako hodně, ty vole, na hlavu, pán. Ne, tak prostě byl Silvestr, neměli co dělat, že jo, neměli počítač, ne, mohli rád sebe nejsko, tak vymýšleli, vole, prostě nohy na ramena, vole. Přesně tak, no, jako, ale hochu. To je to samý, vole, kámo, Pythagorova věta, vole, jako jo, taky, Řekové prostě, ne, pokud to vymysleli Řekové, teda nechci kecat, ale Pythagoras je určitě řecký jméno, takže jako Řekové neměli co dělat, vole, prostě, byli v lázních, ale představ si to, farno, jo, jasné. Lázně, chodí tam ty lazebnice, vole, okolo. Tož. Jime! Promiň, ztratil jsem úplně myšlenky, ty vole, jak řekl lazebnice. Ježišimare, ale mohli bychom vymyslet Pythagorovu větu, co ty na to? No jasně, bez problému, můžem, když vidím ty kozy, to na... Alfonzí, prosím tě, co dneska si dáme tady? Kámo, úplně to vidím, ty vole. Okej, vole. A nevzal si náhodou nohy na ramena, ty vole, když si bylo žralej? No jasně, ty vole, kámo. Ale Luke, pozvem si jim asi až to dokopem, páčli, to bude na deal, To bude určitě na deal, okay. Takže okay. Za chviličku, no. Eventually. No a my jsme tady teda něco vykopali, nebo respektive spíš Ríša, protože on na to má perky a dává mu to tak třikrát víc. A tady mám 1330, Ríša má 5000, nebo kolik jsi říkal, ty Magore? 5000, ne, vole. Tak ty jsi mě kryl zase, hele, máš perky na to, aby jsi mě kryl, takže jo, jo, jasný. Nic, my jdeme ještě do pouště a pojedeme se tady zastavit, tyva, na ten vrakáč, Ríša. Jo, OK. Jo, zajedem na vrakáček. No, zajedem na vrakáček. Já se musím přehodit ještě nějaký věcičky, ty ve, tady musím dát zase. Valím za tebou. Sombrero klobouček. Dej si sombrero. Sombrero Maxi, Mafianto, Duri. Kámo, ty za ní bereš, ty za ní bereš, co tam já, máš, ty vole? Já, ty vole, jedu, já tam mám osmiválec, ty vole. Minibike s osmiválcem. Jo? A to jo, na něm jo. Sedíš, nebo vole, ho máš strčenýho mezi půlkama, vole? Jo. Mezi půlkama, vole, ty válce tak jezdí, vole, jo, jo, chápeš, vole, pořádně. Dobrá práce. Kámo, kdybys mi nedal na výběr, ty vole, tak bych ani nevěděl, vole, ale jako... na techniče, jako mám napsáno, ty vole, že to, že jako se to dává mezi půlky. Kámo, co to meleš, no. Dobré, okay. Já tady nasázím tady tyhle ty věci a pojďme udělávat proskoumávačku jak TV Twix, ty vole, úplně nejvíc. TV Twix, piče, dobrá reklamička, vole. TV... Tomu chceš zrovna dělat reklamu, kámo? Ne, to jsou magoři, ty vole, ale jako... Dobrý, já každopádně se zaměřím asi Luke na železo, protože ty si tady hned před chvilkou říkal hlavní důležitou věc, vole, a to je to, že chceš všechno mít ze stylu. Já chci mít, prostě já chci mít všechno, já jsem skromný člověk a já chci mít pouze všechno. Ano, to je tvůj problém. Jo,
Jo. A nejlíp ještě hned, takže. Nejlíp ještě hned, ano, ano. Ty varíš od makej. Já jsem tady už byl. Tady, já to vidím. Prosím tě. Ano. Opatrně, jo. Já jsem tady byl a tady jsem dokázal jednou umřít, protože tady z té cimry. No. Na mě vyběhly dva firálkové. Já mám radost, že používáš starost český názvy, jako je cimra například a... Tyhle kámo, normálně, tyhle, nech si toho, tyhle. Nech si toho, tyhle, já mluvím, jak mluvím, holku. Já, jak tě začnu opravovat za tu češtinu, tyhle, tvoju. Hele, prosím tě, můžeš zavřít okna? Tyhle, to je úplně hrozný, kdy tady si nedá dýchat. Říká se dýchat a okna do píči, vole. Jeden tě bílku, vole, český, vole. No jo, no vole, kámo, no jo, no. Kámo, když se za tohle začneme hejtit, my jsme úplně neúprosný, tyhle, to je, vole. Ale ty jsi byl chvíli v Čechách a myslíš si, že jsi nám porozuměl, ty vole, tady. Ale jako vůbec. Tyhle, to nejlepší je, vole, na Moravě. Jo, jasně, vole, jasně. A ve Slezsku, veď, ty vole. Ve Slezsku, samozřejmě tam taky, vole. Tam taky, tam jsou ostravský kraj, vole, to je. Ano. Kupa dobrých lidí, vole. Třeba Flygun, ty vole, ten je, vole, z toho, ten je třeba ze Stravy, a je úplně normální člověk, vole, akorát... Samozřejmě, já jsem jsi neříkal, ty jsi začal srát do toho, vole, prostě jako, že my tady říkáme okna a tak dále, že? No, však, vole. My prostě musíme mít ten svůj slang, ty vole, víš co, pražský, jo, prostě, jo. Jako. Já mimochodem nejsem z Prahy, jo, takže, cajku. Oni mi vždycky, a víš co, víte co, ono jako Luky na to nezajímá v podstatě, ani nikoho ostatního to nezajímá, vole. Jakmile seš dál než bez ní, vole, na západ, vole, prostě seš Pražák, vole, nesrat, vole. Přesně tak, vole, tak mě neser, vole, píše. Pražský klučino, vole. Kámo, zavřit lamu, vole, nebo ty ve, říkám ti, vole, že se tady odpojím a... Pražský klučino, ale já říkám to samý, hochu, vole, já jsem úplně, vole, ach jo. Kámo, slyším velký špatný. Tady len si akorát ten, Minder. Můžu sejmout. Miner 69er? Já ho jdu sejmout. Miner 69er, no, já spíšel na všichni tu helmu. Kámo, dej sem chleba. Chleba? Dej sem chleba. Můžu sem ho sejmout. Všu dole. Kámo, tady v té místnosti, tam jich zase bude, ty vole, tam jich bude... Dělej úplně. Zařvi! To se nepočítá. tak, tady tohle to všechno skrepneme, Shredderem, pipey, tady tohle to všechno taky umíme dělat. Tak, když se bere železo, jako ve velkým docela. No tak musím, protože prostě jako, jak říkám, teďko železo podle mě bude úplně nejzákladnější surovina, který nebude nikde dost, protože my jsme měli natěžení hodně železa. My jsme měli doma, snad mám za to 25 tisíc, no, z toho, jasně. Když jsme přepekli ten rough iron, co je vlastně jakoby ta vzácná surovina, ta červená. Kámo, ty no a teď to vole, kámo, dochází zásoby, takže musíme makat. Přesně tak. Tři melouny. Připravte se na dobu ledovou. nás zažene na tisíce let do podzemí. A máte jenom tři melouny. Když nejste hodní, já nevím, co to tam říkají, tak zasloužíte záhubu. Ne, však v pohodě, ty vole, já jsem se asi zbláznil. Ne, psajku, my jsme zvyklí, vole, Luke. Jo. Podpořte ho, napište mu do komentářů, je to retard, ale podpořte ho prostě jako, jo. Přesně tak, musí to být. Napište někdo do komentářů, že on je retard a ostatní to lajkněte, prosím vás, my jsme potřebovali teďka. Kámo, dej si bacha, s kým se bavíš, vole. Já vím, já se bavím se Zlínským. Ty tady děláš druhého Michala, vole, to jako vůbec, vole. Ne, vůbec se myslí, co blbneš, Michal byl jenom jeden, ty vole, co se dobluješ. Michal? No jasně. Tak jo, no. Minule se po něm ptali, vole. Já vím, já jsem někdo se po něm ptal, vole. Bohužel Michal nechce, takže asi tak lens. Míša mastí pod peřinou doma. Ježiši Maria. Si nohy samozřejmě. Jo takhle, ano, samozřejmě, je to Indulonou, vole, jsem myslel. Indulonou, ano. Ach, jo. Ale mám tady vetřelce, někdo mi tady přišel, vole, krát z kolu. Vetřelec? No jasný. Kámo, kde má predátora, ty? Kde? Tady doma. Jo, takhle, tyve. Vetřelec, já jsem to nepochopil, tyve. Ty vole, Luke, pojď sem. Máš pro mě něco dobrýho? Pojď se na něco podívat. Probíráme smetiště, řekni, že máš pro mě něco dobrýho. Ano, mám pro tebe něco dobrýho, mám to... Není to k snědku, ale podívej se na tohle. Muži v černém, kámo. Muži v černém. Ooo, ty vole, sako, kámo, přes ten Kiris, ty vole, pancéřovaný, ty vole, vypadáš jak Spayday, ty vole, normálně nějaký CG. Jo. Úplně ty. Maximus Decimus Meridius, ti řeknu teda.
Dobře jsi to, dobře. Já umím tak jako říct. Maximus Decimus Meridius, velitel severní kohorty. Generál Legie Felix, já si to pamatuju, kámo, naspomín, ty vole gladiátora, to jako na mě neskouší tady ty fóry. Já vím, že ty jsi byl takový blázen, že jsi si ostahoval, vole, v Ultra HD, vole, ve 60 GB, vole, já jako jsem si, místa. Já... 60 GB to mělo ten film, ten jsi mi ukazoval. Jo, no, ne. Jo, nekecaj, ty vole. Já si filmy jedině kupuju, jako to. Jo, jasně. A, Ríšo, ty vole, ty naivní chlapče, ty vole. Na takový nejmenovaný stránce. Ne. Kámo? No, pokuta, pojďme. Dobrý den, pane, vy jste... dobře, to jste vy. Dobře, tak mi tady podepište. Upsat barák. Dobře, potvrdit. Enter. Luke, co budeme dělat? Co budeme dělat? Nevím, já půjdu do Krymu a ty, vole, ty půjdeš se mnou, vole, protože já tě taky udám. Ale na Krym jsem se chtěl vždycky podívat, tyhle. Krym? Jo, takhle. Myslíš, jasně. Kámo, mám další treasure mapu. Pěkně. Tak to vezmeme příští epizodu, prostě budeme, vole, hledat poklady, kámo, budeme piráti, vole, z Karibiku. Piráti na souši. Ano, samozřejmě. Budeme sušeči. Nikoles treasure map. Tyve, to je Nikčina treasure mapa, kámo. Opatrně nevím, jestli to není feral. Ne, to je jenom obyčejný, vole, feral. Jo, ne? Tak pojď radši zpátky. To je obyčejný feral, ano, jak říkáš. Steady! Steady! Red, steady! Here we go! On your mark. Ano. Pěkně, vole. Kámo, by se... He's down. Já si. Kámo, opatrně, jo? Baka, někdo se tady plazí, úplně mi to cuklo s volantem tady. Teda jo, jsou s... Ano, s volantem, ty to hraješ na volantu, tak ty si jinačí paráda, kámo. No, dámy a pánové, kdo byste chtěli, tak můžete si zakoupit náš, ano, volant na srdíčko. Někdo to hraje na volantu, někdo to samozřejmě hraje na joysticku. A když zakoupíte i hned, dostanete další volant k tomu, abyste mohli prostě volantovat. Ano, Horste, a to se vyplatí, tamhle je cowboy, pojď sem. Cowboy. He's a cowboy. Jo, to neznám tady tu písničku, ale v pohodě. Nechám tě samozřejmě propagovat svůj pěvecký. Kámo, co tam dělá, ty vole, on prostě normálně to, jako. Tam... Já nevím, kámo, ale dělá si breakdance. Pojď se na to podívat, na to vystoupení, proč ho zabil? Protože je retardovaný, ty vole, on prostě je retard. Proč ho zabil? Dělal breakdance vystoupení, ty vole, co blbej. Kámo, on se chtěl točit na hlavě a ty ho zabiješ. Kámo, ty máš pěkný hroty, ty vole, to jsem určitě připravoval. Víš, jak dlouho tady čekal na to? Víš, jak dlouho čekal, až někdo přijde, abys mu to mohli ukázat? No, tak je mi to jedno, prostě, říkám, já jsem už takovej. Kámo, jsme docela dost daleko od motorek, a jestli tady začne někdo běhat, ty vole, tak já už nemám, ty vole, inventář. Já si tu určitě hodit veškeré věci, co mám, jo, do motorky, abych zase mohl prostě pokračovat a tady ty vole, okay, ještě okay. Tyhle věci na rozebrání, ty kráso. Já každopádně asi Luky na tě tady nechám, pojedu domů, vole, páč, jako mě straší ten čas, vole. Jo. Možná. No, trošku, no. No, jako je devět. Já bych dal jako příští dílec bych dal normálně tu, červenou. No. Příští dílec bych dal na mé červenou. Teďka bych dal jakože lutovačku klasickou a to, a normálně. Jasně, ale já mám už teďkon hlad a žízeň, takže já stejně budu muset zajet. Well, I feel fine. I guess I'm gonna be... Kámo, nepoblíj se, ty vole, nepoblinkej se mi tady, vole. Já jsem cítil, jak tě úplně říct. Nadráplo, ty vole, hochu, normálně, ty vole. Vole, a už to málem letilo, ty vole. Normálně, ty vole. Musím se přiznat, že jako máš pravdu. Jo, já to slyším, ty vole, v tom mikrofonu, ty vole. Já slyším aj, když spadne špendlík, ty vole, na zem. Mimochodem, mám tady wood splitter, nějakou modifikaci na sekeru, že bude... Tak mi dej rovnou, vole. To se musí prvé vyrobit. Je takhle. To se musí vyrobit a ten wood splitter, 15% damage against wood. Což je docela parádička. Já tady vyhážu takhle tak do té motorky, tady tyhle ty věcičky, takhle, tady cooking pot, tady tohle, to všechno můžeme skrapovat, protože ono ve většině případů... Já balím dobu, věci už můžeme vyrábět, jasně, jeď. Jasně. Jeď, Franku, jeď. Beru za ní, hele, beru za ní. Jo, kolik ho ženeš, 20? Celý dva, tyve. Jak náš pan profesor, tyve, to ono taky vždycky po městě, tyve, na šestku, tyve, hnal celých 30, tyve. Naše skurou mstříčka, ty vole, tam.
Rooms. Co jsem měl? Jedna čtyřku, že? Jedna čtyřku, já ty vole. Já jsem s ním nikdy nejel, ty jsi s ním totálně, jel. Ty vole, jak dušenou zeleninu, ty vole. Já jsem s ním nikdy nejel, ty vole. My jsme se špičkovali, vole. Jako já jsem se s profesorem, vole, naším, vole, autotechnikem, vole, speciálním. Jsem se špičkoval, co se týče jako holek. On vždycky tam bavil nějakou tu profesorku, přece ne. Kámo, já jsem tyva tady zombie, tyva. Dík, že si se mnou bavíš, kámo. Jo, jako ty jsi vždycky, tyva, byl takovej ten sukničkář, tyva, ano. Sakra, neprozrazuj takovýhle věci na mě tady, jo? Ano, zas tak daleko jsem nejsme, vole. Chtěl zbalit profesora v sukni, tak vole, jako... Ty kreten, říkám, vole, že on měl tam profesorku, ty exoté. Jo. Jasný. Všichni ti to věříme, tyhle. Kámo, já to je servo, už nic říkat nebudu, víc co, já si tady mutnu mikrofon, vole, dělej si to sám. Ne, kámo, hlavně si ho nemutuj, tyhle, protože to zase začne dělat tyhle zvuk, jak tyhle, když normálně startuje Umbrella, ty vole, raketu, ty vole, normálně, hochu, z Residentu. Resident Evil, vole. Resident kámo, Evil, vole. Evil, vole, ano, debil. Ticho, teďka vteřinku. Jo, ty vole, já jsem si říkal, ty vole, že někoho slyším, ty vole, tady je kapucář, ty vole. Je náš... Dámy a pánové, mám základní problém. Já se nemůžu hnout z místa. Ty se nemůžeš hnout z místa? Já jsem si normálně bez prdele, vole, jsem slez z motorky, asi by tak zakrnili nohy. Bez prdele, jo, vole. Jak se to dělá, jo. Jak se to dělá takhle? Když se mé zadek schováš do kapsy a prostě, jo? Kámo. Pojďme si to rozebrat, ty vole. Ne, v pohodě, pojď. Sesed si z motorky a nemůžeš nic dělat, jo? Za prvý, jak dlouho ještě tak zhruba budeme natáčet tady epizodu, kolik máme času? Máme 26 minut, Ríšo, tyhle. Jo, to... tak ti říkám, vole. To budou nejdelší 4 minuty. Brát za slovo, ti říkám. Jo, 4 minuty. Nebudeš mi brát. Ne, ty mě vůbec za nic nebudeš brát, ty vole, vůbec mě nezajímáš, vole, nesleduj tě, vole. OK, jak chceš, vole. Ne, dneska to bude taková jako trošičku taková, jak se tomu říká, jak se rozdmíchává oheň benzínem, ty ve, no. Kámo, ty vole, drž hubu. Každopádně ohodnoťte Ríšovi jeho grafiku, ty ve, co zpracoval na tom našem společném projektu vlogu, který jsem tam vypadal, ty vole, jak největší, ty ve, trouba. Takže mu tam určitě dejte palec, protože tyva jako to bylo zasloužených 48 nebo kolik si říkal hodin práce. 38, no. To je fuk jako, aj tak jako, to je docela. 38 hodin sedět za takovouhle vlogovinou. No, kámo, jak to, že si leftnul hru, tyva? Kámo, leftnul jsem hru, aby jsem si mohl konečně, vole, jako popojit z místa. Myslel jsem, že se přihlásím, nicméně teďkon jsem na čítací menu a já tě znova nevidím. My jsme měli takový problém ze začátku technický, že já jsem se k Lukinovi nemohl připojit. Několikrát jsme měnili heslo, několikrát jsme měnili, vole, různý nastavení. Nastavení kontrolovali jsme i tu. Integritu, říkám, vole. Integritu souboru, jestli tam je všechno v té hře, ale... Fakt tě nevidím, kámo, takže se měj parádně, protože to budeš muset asi dohrát sám ty 4 minuty. Výborná práce. už jsou to jenom 3, já dofrčím domů, ty vado, ale mé jako... Prostě dáme si zase okay. Něco příště. Příště bych to viděl, okay. Jako že prostě bude taková ta epizodka, že zase postavíme něco nového. Jo, klasicky. Postavíme ten hele, tu druhou stranu to. Sám, to už si dořeš sám, jo. Já to řeším sám, vole, ty vůbec mi do toho nemluv. Mějte se zatím pěkně. dostavíme tu druhou část toho příkopu. Kámo, on se fakt odpojil, ty vole, to jako vůbec. Nicméně dostavíme tu druhou část toho příkopu, no a vlastně po tady tomhle tom, tak půjdeme tam vlastně na to dávat, jak kdyby ty zpomalováky, ty barbed wire nebo tak něco. To nasázíme na zem a jakmile uděláme tady tuhle tu věc, tak půjdeme prostě se nazbrojit, ty vezmeme si do každé kapsy, ty ve 10 nábojů od každé munice, vezmeme kalachy, ty vole, do ruj a prostě půjdeme ty ve střílet do červena. Takže to je plán na příště. Takže se určitě těšte a... Jako tak no. Řekl bych Ríšo, tyhle rozluč se, ale prostě nikdo tady není, takže smola no. Takže mějte se pěkně a zatím čus.